Druhou říjnovou neděli uspořádal Dům dětí a mládeže s kulturním domem Drakiádu v Mohelnici na fotbalovém hřišti. Takže dobrý den, milí přátelé, já vás tady vítám na dnešní Drakiádě roku 2021. Vidím, že jsme v hojném počtu, tak bych vás chtěla poprosit hned na začátek, aby, jak máte rozdělené čísla, tak vás rozdělíme na dvě skupiny. Můžete nám v krátkosti přiblížit dnešní akci? Tak dnešní akce se pořádá zase po roce Drakiáda na podzim. Připravili jsme se ji v Městském kulturním a sportovním centru a Dům dětí mládeže Magnet Mohelnice. Kolik dnes přišlo dětí a kolik bylo draků? Na dnešní Drakiádě bylo přihlášeno 48 dětí. Co se na takové Drakiádě hodnotí? Na Drakiádě hodnotíme vlastně nejoriginálnějšího draka, který je kupovaný, který je vyrobený, pak hodnotíme délku letu, vzlet a samozřejmě nejmladšího aktivního drakaře a máme neposledně draka s nejdelším ocasem. Jaké odměny jste si připravili pro soutěžící? Takže pro soutěžící děti jsme si připravili ceny v podobě sladkostí, připínáčku s logem Drakiáda na památku a pro ty nejlepší máme lístky do kina. Jak se ti na Drakiádě líbilo a co se ti líbilo? Líbilo se mně to, že draci lítali hodně a vítr nám přál. Jak se vám na akci líbilo a co se vám líbilo? Pouštět draky. Samozřejmě nejlepší je tady to, že si děti můžou pouštět draky, můžou si tady užít. A teď pouštíme kupovanýho a předtím jsme pouštěli dva doma, který jsme vyráběli doma. Mně se líbilo. Jak tady vidíte různé druhy draků, jak tady jsou domácí, kupované, vyráběné. Taky se mi líbilo, jak nějaký drak vyletěl podletáty 2 kilometry nahoru, to bylo taky pěkné. A líbilo se mi tady. No, sice mi drak nelítal, ale už teďka lítám tady s kamarádem, takže je dobrý. Líbí se mi tady, že jsou tady hezcí draci a že umí hezky lítat nahoru. Všichni dostanou od nás kokino, tady krásný odznáček s logem Drakiáda a 6 z vás nejlepších dostane lístek do Mohelnického kina a dle vlastního výběru si vyberete buď pohádku nebo film, na co byste šli. Takže dáme potlesk pro nejoriginálnějšího draka koupeného. A to naše odborná porota se jednoznačně zhodla, že to je číslo 1, Anička Michalovičová. Poprosím Aničku, aby za námi přišla. Draka krásně namalovala, vybarvila dle svého. Samozřejmě originalita byla i to, že drak byl na udici. Tak ještě jednou gratulujeme, potlesk. Tak a přicházíme k další kategorii, což znamená nejoriginálnější drak ručně vyrobený. A tady naše porota vybrala číslo 10, Schiffner Nikolas. Gratulujeme, předávám poukazku na film do kina. Jdete na pohádku určitě nějakou krásnou. Tak ještě jednou potlesk. Děkujeme. Dále máme kategorii délka letu. Tady naše odborná porota se shodla na čísle 29. Langer Dominik. Gratulace. Zaber, zaber. Prosím. Já teď nechci.
Tak. Prosím vás, tak přicházíme na nejvyšší letící drak a tady naše odborná porota se zhodnotila, že nejde nejvyšší letící drak, byl číslo 21, ale Štichý. Tak gratulujeme. Dále tady máme kategorii nejmladší aktivní drakař a to jsme se shodli v odborné porotě číslo 33 Hvězdová Karolinka. Gratulace. Tak pojď za námi, Beruško, pojď si vybrat nějakou sladkost. Tady dostaneš ještě lístek do kina. A poslední kategorie. Máme tady drak s nejdelším ocasem. A to jsme se shodli s porotou číslo 35. Kupková Sára. Gratulace. Ne, to je tátle. Tady jsem, a tady máš ještě poukaz na pohádku. A tady si ještě tady. Prosím vás, teď samozřejmě každé dítě tady má drobnost, ať si přijde taky vzít sladkost za účast od značek. A určitě bych vás ráda chtěla ještě pozvat. 31.10. bude strašidelná stezka. Přijďte se trošku s námi bát, bude to parádní. A prosím, odevzdat čísla tady zase, jak jste se registrovali. Děkujeme. No jestli už máte kontrolu, tak ještě, jo, ještě tamhle ten. A tam je ten tam, paní. Vedle, jo? A proč? Tak, bych to odznal. Kajnko, pas? Kajnko, ještě tady bylo. Kajnko, pojď tady. Na jakou další akci nás můžete pozvat? Rádi bychom vás pozvali na strašidelnou stezku, která proběhne 31. října v areálu Městského parku v Mohelnici za spoluúčasti Městského kulturního a sportovního centra Sokolu Mohelnice a restaurace Golf. Další akcí, kterou Dům dětí a mládeže Magnet Mohelnice pořádá, je Stárnoc, přespání pro děti školního věku z pátka 22. října do soboty 23. října, kdy bližší informace najdete na webových stránkách Domu dětí a mládeže. Dnešní drakejáda se zdařila a my se budeme těšit na další akci, kterou bude pořádat Dům dětí a mládeže. Pro Mohelnickou televizi Sofie Jořenková.